Ahoj! You are listening to slowcheck.com with Eliška. Crossfit. Crossfit je velmi intenzivní sport. Crossfit kombinuje gymnastiku, výbušnost a sílu. Jinými slovy, crossfit to je variace pohybu plus vysoká intenzita plus funkční pohyby. Když cvičíte crossfit, vaše fyzická kondice jde rychle nahoru. Když děláte crossfit, děláte například kliky, dřepy, schyby, angličáky a sedy lehy. Ale taky zvedáte činky, neboli weightlifting, anebo trénujete pružnost, Neboli flexibilitu. Na lekci CrossFitu se setkáte s takzvaným WOD. WOD nebo WOD to je workout of the day, tedy trénink dne. Je to kombinace cviků na jeden den. Všichni, kteří tento den cvičí CrossFit, se můžou porovnat s ostatními sportovci. Existují také tréninky, které chtějí cíleně porovnat fyzickou kondici. Jeden známý trénink se jmenuje Angie. Tento vod je pro ženy a je na čas. Musíte rychle dokončit 100 schybů, 100 kliků, 100 dřepů a 100 sedů lehů. Současný rekord je 10 minut. Obvykle ho ženy cvičí asi 20 minut a déle. Crossfit k nám přišel z Ameriky. Je starý už asi 40 let, ale jeho autor Greg Glassman ho oficiálně jako značku zaregistroval až v roce 2000. Ve stejném roce také otevřel Greg Glassman. První crossfitovou tělocvičnu na světě. Crossfit je populární i v Česku. Jeho největší propagátor je Zdeněk Vejk. Jestli cvičíte crossfit v Praze, možná ho znáte osobně. Zdeněk žil do roku 2009 v Americe. A když se vrátil do Prahy, otevřel první crossfitovou tělocvičnu v Česku. Když chcete být dobrý crossfiter, musíte také vědět, co jíst. Lidé většinou jí paleostravu. To jsou ryby, maso, zelenina, ovoce, ořechy, vejce. Hodně odpočívají a nepijí alkohol. Ano, CrossFit to není jenom sport, je to také zdravý životní styl. I wrote and recorded this text or episode for magazine Ahoy. Ahoy magazine targets uh, those who are interested in learning Czech language and it is published online quarterly. Every issue revolves around one topic, includes different articles, news, lexical and grammar exercises, and much more. And if you want, you can get it on chasopis ahoy.cz. Um, and that's it. So I hope you enjoyed today's episode uh, and see you here from you uh, next. Friday on Spotify, Slowcheck.com or YouTube or any other platform where you can find Slowcheck. Tak <laughs> me se česky, a ciao. You can find more podcasts for different levels on Slowcheck's website, Facebook page, and YouTube channel. This is Slowcheck.com.